Vítejte u nového videa. Dnes se podíváme na konflikt, díky kterému zaplatí Francie ztrátou Alsace-Lotrinska a utvoří se nový evropský stát. Prusko-francouzská válka. Částečné příčiny této války můžeme spatřovat v důsledcích války předešlé, prusko-rakouské, a rozhodující bitvy u Hradce Králové z roku 1866, neboť vítězství Pruska bylo ve Francii považováno za jistou vlastní diplomatickou porážku. Následné rychlé uzavření míru mezi Pruskem a Rakouskem totiž nedovolilo Napoleonovu III. Francouzskému císaři vystupovat v roli prostředníka a vyžadovat za to kompenzaci v podobě odstoupení území na levém břehu Rýna. Napětí pak nepolevilo ani při pokusu Francie a uzavření spojenectví s Rakouskem a Itálií, jejíž cílem bylo obklíčit a izolovat Prusko. Politická situace se ještě zhoršila sporem o obsazení španělského trůnu. Napoleon III. Totiž podporoval kandidaturu portugalského prince Ferdinanda, zatímco pruský kancléř Otto von Bismarck tajnou dohodou prosadil prince Leopolda z rodu Hohenzollern-Sigmaringen. Když se informace o této dohodě dostala na veřejnost, napětí mezi oběma státy vzrostlo a princ Leopold po dohodě s pruským králem Wilhelmem I. od kandidatury raději ustoupil. Přesto zpráva o tajné dohodě byla v Paříži považována za provokaci Berlína a tisk se rozepisoval o obklíčení Francie ze západu i východu. Francie začala od Viléma I. požadovat záruky, že Hohenzollernové rezignují na španělský trůn navždy. Pruský král však požadavky francouzského velvyslance odmítl a telegraficky o tom informoval Bismarcka. Ten tuto emšskou depeši, jak byla později pojmenována, upravil a uveřejnil tak, aby francouzskou vládu jejími přehnanými nároky zostudil. Ta pod tlakem pobouřené veřejnosti musela mobilizovat a 19. července roku 1870 vyhlásila Prusku válku. Z války proti Prusku se však rázem stala válka proti celému Německu, protože jejímu vyhlášení vstoupily v platnost smlouvy uzavřené Bismarckem s jeho německými státy v roce 1866. Pod pruským velením narukovaly kromě pruské a severoněmecké armády i bavorské, württemberské a bádenské jednotky. Francie, navzdory sebevědomým prohlášením velení, byla na válku připravena špatně. Organizační zmatky při doplňování pluků způsobily všeobecný dopravní chaos, takže začátkem srpna mělo velení k dispozici jen několik mužů a nebylo schopno ofenzívy do jižního Německa, jak původně naplánovalo. Francouzské vojsko zaujalo jen obranné postavení podél 300-kilometrových hranic. Vrchního velení se 29. července ujal sám císař Napoleon. Alsaské armádě velel maršál Mac Magnon a lotrinské maršál Bazin. Francie byla stejně nakonec poražena. Bonapartistický režim se zhroutil a v tom okamžiku se začala měnit mapa Evropy. Francie už v ní nebyla na prvním místě. Vojenská konfrontace ale pokračovala. Vyhlášením republiky 4. září a lidovou válkou francouzského obyvatelstva proti nenáviděním okupantům, která mohla získat sympatie neutrálních států. Bismarck proto musel proti vůli armády válku co nejrychleji ukončit. Francouzský odpor, podnícený zejména odtržením Alsaska a části Lotrinska, zlomilo až obležení a odstřelování Paříže. 28. ledna roku 1871 bylo podepsáno příměří a 10. května roku 1871 ve Frankfurtu nad Mohanem definitivně uzavřena mírová smlouva. Francie v ní souhlasila s podmínkami kladenými Německem, odstoupila požadované území a jako válečné odškodnění se zavázala do 3 let zaplatit 5 miliard franků. Francie tedy byla poražena a následky pro ní nebyly velmi příjemné.
kromě finančních reparací, odstoupení Napoleona III. A odevzdání Alsaska-Lotrinska, museli Francouzi přetrpět ponížení v podobě vyhlášení německého císařství, které proběhlo v zrcadlovém sále ve Versailles. Kancléřem sjednoceného Německa se stal Otto von Bismarck. Pro Francii byla tato porážka a její následky natolik ponižující, že to byl jeden z důvodů pro rozpoutání první světové války. A tato válka znemožnila smíření mezi oběma národy na několik desetiletí. Statistiky. Francouzská armáda čítala necelých 910 tisíc mužů. Německá, bavorská, württemberská, bádenská a severoněmecká armáda čítala dohromady 1 milion 200 tisíc mužů. Ve Francii zemřelo 138 871 lidí. 143 tisíc bylo zraněných a 474 1414 lidí bylo zajatých. Na opačné straně zemřelo 28 208 lidí, 88 488 bylo raněných a bylo zajato 200 000 civilistů. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, popřípadě odběr a těším se na vás v dalším videu.